Motorkář z předchozí reportáže není zdaleka jediným hříšníkem na našich silnicích. Za volant bohužel den co den usedají opilci i závodníci. V lepším případě je dřív, než zabijí sebe nebo někoho nevinného, zastaví policie. Jízdu na českých silnicích si někteří pletou se zběsilou jízdou na počítači. Tam pravidla neplatí. Třeba tenhle kamion. Jeho řidič jezdí sem a tam, jako by mu patřila celá dálnice. Když ho posádka dálničních policistů zastavila, nestačila se divit. Tak pane řidiči, předložte nám řidičský průkaz, občanský průkaz, pokud ho máte u sebe. Zeptám se vás, požil jste nějaký alkohol nebo jinou návykovou látku před jízdou během jízdy? Nepožil jste nic? Vystupte si z vozidla. Ne tak silně. Ve vašem dechu vám bylo naměřeno 3 promile, 3,98. Poté, co bylo zjištěno, že tento řidič nadýchal téměř 4 promile, mu bylo sděleno obvinění z trestného činu ohrožení pod vlivem návykové látky a tomuto řidiči za trestný čin ohrožení pod vlivem návykové látky hrozí až 6letý trest odnětí svobody. A co takové omezení rychlosti? Respektují ho čeští řidiči ani omylem a zúženého pruhu si zřejmě ani nevšimnou. Policisté v poslední době nejčastěji řeší protiprávní jednání řidičů spočívající překračování nejvyšší dovolené rychlosti, zejména v úseku, kde je dopravní omezení. Sami jsme vyzkoušeli, jestli český řidič je schopen dodržovat rychlost. A na 50 jsme nachytali několik lidí, kteří nás podjeli zprava. A co víc, řidička, která se nám nalepila za kufr, nás objela zprava. A hned za námi obě jedno auto se našel pirát, který auto roztlačoval a ještě problikával. Vypadá to, že nejedeme po silnici, ale na závodním okruhu. Najdou se ale i další hříšníci. A v neposlední řadě jsou často zastavováni i řidiči, kteří mají platný zákaz řízení motorových vozidel. Na českých silnicích se zkrátka musíte mít na pozoru. Pro televizi Barrandov, Martin Hlaváček.